Dobrý den, jmenuji se Daniel Kotula, pracuji jako realitní makléř Remax. Dovolte, abych vám představil byt 3+KK na kraji přírodního parku Hostivař. Byt 3+KK o velikosti 72 metrů čtverečních je situovaný v prvním patře plně rekonstruovaného bytového domu v ulici Boháčova v Hájích. Při vstupu do bytu je chodba s prostornou šatnou, která dále pokračuje po levé straně do dvou ložnic s vestavěnými skříněmi, orientovaných na jihozápad. Napravo je pak vstup do obývacího pokoje s nadstandardní vestavěnou kuchyňskou linkou a lodží orientovaných na severozápad do Hostivařského parku. Ze vstupní haly je také přístupná koupelna a samostatná toaleta. Byt je ve stavu po kompletní rekonstrukci a patří k němu rovněž sklepní koje. Byt je výborně dopravně dostupný. Zastávka autobusu jen 3 minuty pěšky, metro je vzdáleno 10 minut pěšky. Vzhledem k lokalitě a stavu nemovitosti se jedná o perfektní rodinné bydlení. Pro více informací mě neváhejte kontaktovat.